Vždycky matka mi byla, že jsem blíží bouřka. 50 milionů metrů. Udělej to. Filipa, jak dělal to. Takový to, jak si kekla. Taky kecla. 50 milionů metrů. Forest. Míša řekli Forest. Ne, to neudělal Forest, to jsem řekla já co? Takhle jsi to zopakovala. Ne, ty jsi to řekla normálně, já jsem řekla ty 50 milionů metrů, lol. Béďa. To taky nepostala, já jsem nemyslela, co to je. Že jsme jmenovali Béďu. To je kouzelný ten tvůj smysl. A kdo ho hospitalizoval? Eisenhower. Mě nejde vidět, že to mám. Ne. Už ne. Nějaký dobrý bál ještě? Buzík. To. Zavolej na mě Buzík. Hetero. Pro všechny hetera. Zasvěj Justina. Já nevím, Justina. Ty víš Justina. Ne, Justina. Kde je Justina? Ale gomne tak. Protože to ale gummy tak. Tak ho nespívej mě, já zaspívej Obíně. Víš, to taky nevím, Justina. Zaspívej aspoň Šárku. Fly from and I think about a little with you later. Jiný pěkný Niko. Ne, nevíš zpívat. Tak víš co, on se nám zaspívá Šárku A Vaňkovou. třeba go. Já.